Tam se rodina, když bylo chlapci 15, z Vídně přestěhovala. Zimmermann stále ještě v šatech své starší sestry byl zapsán do známé dívčí školy Minerva ve Vodičkově ulici. V některých předmětech, jako například v přípravě k mateřství, byl průměrnou žákyní. V jiných, zejména technických předmětech, vynikal natolik, že dokázal dokonce zastoupit při výkladu učitele. Také na školním hřišti udivoval Zimmermann výjimečnými výkony. Brzy si vnímavý Zimmermann všiml rozdílů mezi sebou a svými spolužačkami. Rozdílů, které v nižších třídách nebyly patrné. Nikdo však chlapcovým obavám nepřikládá váhu. Jeho dívčí postavě se dokonce dostane nečekaného vyznamenání, když školu navštíví malíř Josef Mánes, aby si mezi děvčaty vybral model. Málo kdo ví, že tolik obdivované slovanské lýtko mánesovských žen je české lýtko Járy Zimmermanna. K osudovému zlomu v jeho životě dochází v posledním ročníku školy při tradičním pouštění věnečků. Zdánlivě bezvýznamná nehoda způsobila, že Zimmermannova subjektivní představa o ženském těle byla náhle konfrontována s drsnou objektivní skutečností. Šosácká prudérní výchova, která tajila před mládeží nejzákladnější fakta o lidské fyziognomii, způsobila, že Zimmermann vyvodil ze svého zážitku jediný možný závěr. Jsem-li já s tím, co mám pod sukní, žena, pak paní učitelka tělocviku musí být muž. Touto epizodou končí Zimmermannova dívčí léta. Od této chvíle se zapisuje do historie už jen jako muž.